Dopravní podnik hlavního města Prahy testuje nový kloubový trolejbus. Zapůjčený ho má až do 14. dubna a svést se v něm mohou cestující na pravidelné trolejbusové lince z Palmovky do Letňan. Předpokládá se, že bude jezdit v hodinových intervalech a proti němu bude jezdit taktéž v hodinových intervalech to stávající vozidlo, které máme a které zajišťuje provoz linky 58 nyní. Mimo nabíjecí stanici dobíjí vozidlo baterii také za jízdy. Tím lépe zajistí dostatečnou kapacitu elektrické energie pro svůj provoz. Trolejbus je vybavený elektrickým vytápěním, klimatizací kabiny řidiče a prostoru pro cestující. Je to opravdu obrovský pokrok v komfortu pro cestující. Pražané ho téměř neznají. Je to už přece jen několik desítek let, co zde trolejbusy přestali jezdit. A myslím si, že je zásadní právě ten komfort pro cestující, ale i pro občany, které bydlí v blízkosti takovýchto linek, protože je s tím spojený snížený hluk, snížené emise. Jedná se o první kloubový nízkopodlažní trolejbus, který byl kdy v Praze testován. Naším cílem je právě otestovat režim v provozu jak na trolej, tak na baterii, abychom si získali představu pro to, jak vypisovat veřejnou zakázku na nákup zhruba 15 trolejbusů pro budoucí plně elektrizovanou linku 140 Palmovka Letňany Čakovice Miškovice. Trať by mohla být vybudována do 3 let v návaznosti na nákup vozidel a přípravu infrastruktury. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.